Jo, ahoj, já jsem Roland Lempera a chtěl bych mluvit o knížce Programmer's Brain. Chtěl jsem říct, že jsem tu knížku přečetl, aby vy už jste nemuseli, ale to se rozhodně říct nedá. Ona je poměrně úzká, jsem ji nechal tam někde v batohu, ale je úplně plná různých odkazů, studií a zajímavých věcí, takže doufám, že se mě podaří aspoň trošku vás namotivovat, abyste si něco takového přečetli. Ta autorka knížky, Felina Hermans, tak ona vlastně říká, že začala učit děti programovat a v té chvíli najednou došlo, že sice jako zná programovací jazyky, ale že vlastně na škole se vůbec neučí, jak kód efektivně číst, co to vlastně dělá jako v mozku, jaký kognitivní procesy nám pomáhají ten kód zpracovat. A přitom to jsou věci, které jsou docela důležité. Asi se vám někdy stalo, že jste měli kód, kde vlastně jste nerozuměli nebo jste nebyli jistí, co dělá. Abychom se jako mohli podívat, co to dělá s tím mozkem, tak je potřeba trošku rozlišit ty jednotlivé casey. Tady v té knižce jsou uvedené tři. Znáte někdo tu první, jazyk APL? Dokážete říct, co to dělá? To druhý, to předpokládám, asi trošku odhadnete nebo tušíte. A to třetí, když se budete snažit, tak asi na to přijdete taky. Prozradím vám to, všechny tři ty kódy dělají převod do binární soustavy. Ale vlastně k tomu, abychom pochopili, co ten kód dělá, nám jako vždycky něco chybí nebo je jistá jako kognitivní zátěž. V tom prvním případě aspoň mě chybí znalosti. Jo. Já opravdu netuším, jak funguje APL jazyk. Vím, že to je nějaký array language, takže bych si možná řekl, ty dvojky jsou pole, ale zase nevím, co dělá ten operátor, protože jsem ho v životě neviděl v kódu. V Javě si dokážu představit, co ta věc dělá díky tomu názvu, ale kdybyste se mě zeptali, jak to funguje vevnitř, tak já nevím, asi bych se podíval do nějaký nápovědy, ale nemám to v hlavě. A v tom třetím mi jako trošku chybí procesorový čas nebo výkon možná, abych jako teda opravdu šel, dobře, tak tady se to dělí, tady se to násobí, aha, a pak bych to asi jako zjistil taky. A tyhle ty tři casey vlastně trošku rozdělují to, jak ten náš mozek s tím kódem pracuje. V tom modelu, který si můžeme představit, by se dalo říct, že máme nějakou krátkodobou paměť, kde vlastně máme ty věci, které aktuálně tak nějak zkoumáme, přemýšlíme o nich. V dlouhodobé paměti tam jsou prostě naše znalosti syntaxe, jazyka a podobně. A working memory, to je opravdu ten náš vnitřní počítač, kde jako můžete postupně říkat, aha, tak iterace, takže to dobře, jdu po prvkách, inkrementace, zvyšuju o jedničku a tak dále. Kdybyste si chtěli jako zjistit, jak jste na tom vy se s těmahle znalostma, jak vlastně jste dobrý, tak by se dalo říct, že když si vezmete kód, podíváte se na něj, a třeba 10-20 vteřin, a pak ho zkusíte přepsat, tak zjistíte, co vlastně vám v té paměti jako funguje dobře, co hůř. Předpokládám, že kdybych vám dal takovýhle kód, nebudem to zkoušet, není na to čas, takže byste jako velmi pravděpodobně napsali něco dost podobného. Vlastně by se dalo říct, že ten váš mozek se na to možná dívá nějak takhle. Jako je tam spousta věcí, které vypustíte, nějaký public static, no, takhle, public static a podobně, public static void main, to asi nikoho nezajímá, protože víte, že to je nějaký standardní kus. A budou tam věci, na které se možná soustředíte víc, název té třídy, argumenty, název proměných, nebo nějaký if, který už tady jako opravdu asi něco řeší. A takhle vlastně se to ukládá do toho, takhle to můžeme namapovat na ten náš jako myšlenkový model mozku, kde vlastně v té krátkodobé paměti právě budou ty jednotlivé proměnné, v té dlouhodobé tam jsou vlastně ty vaše znalosti té syntaxe, té jazyka. A když potom bych chtěl, abyste ten kód napsali na papír, tak z toho, ze skladby těchto dvou věcí by vznikla nějaká jako kopie tohohle kódu. Kdybych to samý chtěl na tomhletom kódu, tak si myslím, nechci vás podceňovat, že ten výsledek bude řádově horší. Je to proto, že tenhle kód se vám jako úplně nějak nevejde do té krátkodobé paměti. Mimochodem, u té krátkodobé paměti byly různé průzkumy, výzkumy, které řešily, kolik věcí se tam vlastně vejde. Jeden z nich byl výzkum na šachistech, vzali expertní šachisty, průměrný šachisty a nechali je zapamatovat si nějaké situace na šachovnici. Překvapivě ty experti byli výrazně lepší než ti průměrní. A tak vznikla teorie, že ti experti možná jako mají nějakou lepší tu krátkodobou paměť, že si to zapamatují víc. Pak udělali obdobu toho experimentu a nedali jim standardní šachové situace, ale dali jim situace, které vůbec nedávají smysl v šachách, nemůžou nastat. A najednou se ukázalo, že si pamatují zhruba stejně. Takže to není o tom, že by experti na šachy měli nějakou jako lepší krátkodobou paměť, ale že si to pamatují trošku jinak. Kdybych po vás chtěl, abyste si zapamatovali jednu větu, tak si řeknete, jasně, jedna věta není problém. Že ta věta bude vypadat takhle, tak možná je, protože vlastně, já nevím jak vy, ale já neznám ani ty znaky. Když by ta věta vypadala takhle, tak bych ji možná dál, ale asi bych tam měl občas nějakou chybičku. A když ta věta bude vypadat takhle, tak je to těžká pohoda, protože máte představu kočky, jak žere dort nebo něco takového. A takže vlastně krátkodobá paměť z těch výzkumů má, řekněme, nějakých 7 plus minus 2 sloty.
A záleží, co do těch sletů dáte. Do těch sletů dáte nějaké čanky a to, jak ty čanky tvoříte, záleží na té vaší dlouhodobé paměti, na těch vašich znalostech. Protože vím, co je kočka, vím, co je dort a vím, že kočky mají rády různé věci, tak si dokážu tady tohleto jako schovat do jednoho slotu a nezabere mi to moc místa. Když to budu skládat z písmenek, no, tak těch slotů potřebuji daleko víc. Podobný výzkum se dělal na programátorech, kde jim dali smysluplný a nesmysluplný program. A jako expertní programátoři, pokud ten program dává smysl, jsou schopní si zapamatovat víc, protože mají líp zmáknutý to čankování toho kódu. Když to teda shrnu, kdybychom chtěli vylepšit to, jak čteme kód, tak v první řadě je potřeba si říct, co nám dělá ten problém. Jestli je to znalost, tak se musíme naučit víc syntax. Ta kniha doporučuje různé možnosti, od třeba kartiček klasických, když se učíte jazyk, přes to, že čtete kód ostatních, učíte se design patterny a podobně. A nebo když ten problém je, že vlastně je to pro vás nějaký těžký, tak musíte učit, proč je to těžký. Možná je těžká ta doména a potřebujete se prvně naučit tu doménu. A nebo ten kód je prostě napsaný blbě a pak i v rámci zkoumání toho kódu si můžete cvičně nějak to zkusit refaktorovat, zjednodušit, napsat si tabulku stavů a co která proměna dělá a tak. Ta knížka na to zase popisuje různý postupy. Kdybych se chtěl dostat ještě k té druhé části, když ten kód píšem, tak jak napsat ten kód, aby byl jako dobře čankovatelný? Z těch výzkumů plyne, že může být fajn používat design patterny, ale má to jeden háček. Design patterny jsou fajn, když zlepšují to čankování toho kódu, ale musíte ty design patterny znát. Když byl výzkum lidí, kteří neměli znalosti design patternu a dali jim nějaký kód, tak oni na tom kódu z design patterny strávili daleko větší čas, než ho pochopili. Když už jim potom dali školení na design patterny a jiný kód z design patterny, tak ten čas byl někde úplně jinde. Podobně je to s komentáři. Když budete psát dobré komentáře, může to pomoct, ale jde spíš o ty high-level komentáře. Tahle třída dělá tohle, řeší nějaký problém. Když to budou low-level komentáře, na každém řádku tady inkrementuju číslo, tak to spíš rozbíjí to čankování a naopak to nepomůže. A konečně nechávejte si v kódu nějaké majáky. Co takový maják může být? Vidíte tady. Můžete je vidět. Je to nějaký Python kód. A ty jednoduché majáčky můžou být třeba v komentáři zmínka o tom, že to je nějaký strom. Může to být názvy proměnných root, tree nebo něco takového. A taky tam můžou být nějaký kombinovaný, třeba když vidíte left a right, tak left by vám asi samo o sobě nic neřeklo, ale left a right už možná jako vede na to, že by tam nějaká taková struktura mohla být. Nebo potom nějaký syntaktický prvky, třeba for, ten tady teda není v tom příkladu. Obecně vlastně pro tohle to je strašně důležitý pojmenování. Je na to několik výzkumů, který řeší, nebo který ukazují, že to pojmenování je důležitý. Například, když se podíváte na, nebo dělá se studie na pull requestech a code review, a tam se ukázalo, že každý čtvrtý code review se zabývá pojmenováním a každý, nebo 9% řeší identifikátory. Taky je zajímavý to, že když sledovali nějak zase Git repozitář a historii, tak kód, který vznikl se špatnými jmény, tak už za špatnými jmény zůstal. Takže jako nedělejte naději, že teď to pojmenuju blbě a pak se to zlepší, nezlepší. Další výzkum zase ukazuje, že špatný jména vedou k kód, který má špatný jména, má víc bugů. Já nedokážu říct, jestli je to příčina nebo následek, ale ty výzkumy to ukazují. Všechny ty výzkumy jsou zmíněné v knize, proto když tak to najdete tam, nic z toho neodkazuju. Zajímavý byl ještě výzkum na zkratky. Vzali nějaký kód, udělali v něm umělé bugy a ten kód upravili do třech verzí. Jednou ze zkratkama, no, s plnými názvy, ze zkratkama a s písmenky. A ukázalo se, že vlastně lidi jsou schopní najít o 19% víc bugů, když tam jsou opravdu ty plné názvy proměnných. A co je ještě zajímavější, že není moc velký rozdíl, téměř žádný, mezi písmenky a zkratkami. Dokonce různý jazyky to s těma písmenkama mají různě. A tady si nemyslím, že javascriptaři by byli jako prasata, ale trošku si myslím, že prostě normálně vzali minifikovaný kód, protože jinak mi to úplně nedává smysl. Ale je to vlastně četnost využívání jednopísmenkových proměnných napříč jazyky. A vidíte, že tam jsou jako věci, které bychom čekali. Ičko pro iterace je prostě velmi často používaný. XYZ, jo, typicky pro souřadnice. Zajímavý je, že vlastně k těm znakům, písmenkům existují nějaká očekávání ohledně typů. Jo, že u toho ička jako všichni očekávají, že to bude číslo, integer, to samý XY, kde se očekává nějaký souřadnice. Za mě je jako dobrý o těchto očekáváních vědět a psat ten kód tak, aby ty očekávání nějakým způsobem naplňoval. V té knižce je popsán mimo jiné i nějaký model, jak byste měli tvořit dobré názvy proměnných, vybrat si nějaký koncepty vlastně v rámci domény, mít
vydefinovaný slova, který používáte, doménový slovník, přidávat k tomu slovník jako z programátorských konceptů a potom dodržet nějaký ty konvence, že iterujeme vždycky přes i třeba. Tak, blížím se mi konec, tak asi poslední slide. Obecně na té knížce se mi líbí, že tou perspektivou mozku se vlastně dívá i na jiné věci, které známe vlastně z clean kódu. No, možná znáte knížku od Martina Fowlera Refactoring, kde definuje nějaký code smells, třeba dlouhý seznam parametrů nebo komplexní switch, ale to vlastně všechno přetěžuje tu vaši working memory. Vy v tu chvíli prostě nejste schopni ty informace udržet. Nebo například, když vezmete klasu, která je obrovská a dělá všechno, tak zase nejste schopni nějak chunkovat, protože tam nejsou jako nějaké věci, které by spolu souvisely. Takže vlastně ta knížka na začátku vysvětluje ten pohled přes tu krátkodobou, dlouhodobou paměť, working memory, a potom jde jak pojmenováním, tak clean kódem, řekněme, prácí se složitým kódem, jak vlastně pomoct začátečníkům. Rozhodně to doporučuji, je to pohled, který si myslím, že nám programátorům opravdu chybí a může pomoct se na ty věci dívat jinak. A možná úplně poslední věta. Když jsem na tom tak přemýšlel, tak vlastně, když budeme psát jako kód s lepšími názvy, tak do toho kódu dáváme lepší kontext, to už je moje myšlenka, to už není z knihy, a až potom použijete toho copilota, tak on vám za ten lepší kontext dá lepší výsledky. Takže to možná nepomůže jenom lidem, ale obecně i nám.